Jarečku, Jarečku, jak se jmenuješ? Je to Jaja. Jaja Štourek a maminka nám řekne, i když to je poznat, za co jde Jareček dneska. Za Soptíka. Takže Jareček, Dráček, Soptík v podání Jarečka Štoutka. Takže Jareček Štourek a jeho první životní dort. Krása. Ještě mi musíte vzít, jak tady sedím s dětíma. Krása. Tak to krása, dívej.